Ahoj milí sledující, odběratelé, kamarádi, přátelé a všichni ostatní. Dneska tady pro vás mám video, který se jmenuje Unboxing číslo 2, protože jsem kdysi dávno natáčela unboxing, kde šlo vlastně o balíček od jedné holčiny, která měla na Facebooku stránku, kam přidávala své obrázky, které kreslila, malovala. Vlastně nakreslila i mě, poslala mi to a k tomu mi poslala pár dalších drobných dárečků. A já jsem jí jakoby tím unboxingem trošku propagovala tu její stránku, ať se na ní ostatní podívají. Takže to víceméně byla spolupráce a tenhle unboxing je taky víceméně spolupráce, protože je to dáreček od Manzary. Manzara je vlastně e-shop s oblečením a paní mě kontaktovala na Instagramu, jestli bych pro ně nenapsala článek o zimních bundách pro dámy. Vlastně ten článek měl takové podmínky, že jsem měla zmínit konkrétní klíčová slova s proklikem na jejich e-shop a ty bundy. Přímo, že tam vyskočila stránka a výběr těch bundy. Tak jsem napsala teda článek, souhlasila jsem s tím, jenže se mi 14 dní neozývali, tak jsem si říkala, že jsem naletěla a že už asi nic nedostanu a že článek možná smažu. No ale po 14 dnech se mi pak paní ozvala, že měla dovolenou a neměli kdo nahradit. A vlastně i spousta holek, blogerek, co už psali pro mě ten článek, tak mi říkali, že s nima mají dobrou zkušenost a že to nechápou. Mohla jsem si za článek vybrat odměnu za 800 korun, nebo v hodnotě přibližně za 800 korun. Z mě teda balíček přišel, toto stálo 799 korun, nebo mělo stát. Mě to přišlo jako odměna. A teď nevím, co jsem to chtěla říct. Jo, vybrala jsem si teda, mohla jsem si cokoliv vybrat a vybrala jsem si yoga set za 799 korun. Je to vlastně, měly by to být legíny a top na jogu. Sama jsem zvědavá, jak to bude vypadat, protože většinou to, co vidíte na obrázku, tak musí být takové i ve skutečnosti. A psala jsem jim tam i velikost, jakou chci nebo potřebuju, ale pokud to nevyzkoušíte, tak nevíte, jestli vám to bude. Jsem na to zvědavá. Tady moje jméno a adresa a napsaná velikost. M-ko. Trošku se bojím, že mi to bude velký. Já jsem si sice psala o M-ko, ale já většinou nosím S-ko. Ono to má i být zpátky. Catwoman. Prostě já vám to ukážu, jak v tom jako vypadá, jo, ale ty jo. Jako. Ha! Momentík. Je to prostě. Vypadá ze zadu. Vidíte to? Takže asi tak nějak, no. Jo. To je hustý. Tady to takhle jako... Čkejte. Tady takhle jako by... Takhle. Mám to malej zady. No, takže to by bylo asi všechno. Takže se mějte krásně.